Face. Nazdar, vymočálové! A máme tady další Red Face to Face. Nicméně všechny vás zvu na gala večer 14.6. právě na tomto místě Palác Pardubice. Nicméně nabíhejte na ticket portál Live, jsou tam lístečky a velice rychle mizí. A koho pak tady máme tentokrát? Není to nikdo jiný, než velice známý porno, to bychom mohli vypípat, porno herec, fighter, milovník různých pohlaví, to necháme ve stádiu open. A je to, ne, ty ne, prosím tě, ty ne, heretik! Heretik. Kterého již známe, známe. Tak. Jebingo, ty močále, vítám tě, posaď se u nás. No a proti němu šaolínský mnich, který je známý svými techniky kopání do koulí, to bys možná pak i mohl i ocenit a třeba i vyzkoušet, protože vlastně v tom je neporazitelný. A je to již fighter z našeho Red Faceu, Dog Po! Kopnu ti hlavu, zmrde. To bylo krásné a výživné. Se bojím. Podáš mě ruku? Co jsi to podal mě ruku? OK, tam to necháme jakože ve stádiu open. Tak, máme tady ještě, jo, máme tady mikrofoneček. Nicméně, co vy máte spolu, chlapáci, za problém? On mě vyzval a je to gay. Tak já jsem ho hlavně vyzval, protože prostě úplně neustále pořád do sebe sere kratom, prostě taky jako piko pro chudý. Drž píčou. Jebe to do sebe, uteče prostě z léčebny a podívej se, co má teďka za tričko, jako doup kratom prostě. To je prostě... To je můj sponzor, vole, drž píčou. Neponaučitelný, prostě levný feťák. Tak já možná úplně na začátku, že bych se trošku osvěžil a možná to necháme, jak jsi říkal, kdo to říkal o tom, kdo je ten gay? Někdo? Já on jsem je bisexuál. Je to, on jakoby... točil gay porno. A já jsem bisexuál. Fakt, točil gay porno, přiznej se k tomu. To točil jako nějak říkal. No. Já to by to vadí jenom proto, že tě tam nevzali, ty vole. Ne, já se ne... Jeho tam nevzali, tak ho to se ne... Ale on mě chce šukat do prdele, až bude mít zápas. Počkej, to neberu. To necháme ve stádiu open. My bychom se osvěžili a můžeme pozvat naši krásnou Terku. Osvěžíme se. Terko, můžeme se osvěžit, prosím. Na začátek se osvěžíme. Toto si myslím, že si zaslouží potlesk, toto osvěžení. Tak. Krásné kelímky. Tebe asi, tebe asi nebaví, tebe to nebaví. Co jsem na čuráka, jako já jsem tady gay a on se ohrabává, víš co, tak. Tonk Pobo, nějak baví tě třeba osvěžení? Teďkon, baví tě osvěžení? Jo, já se rád osvěžím, ale ne jeho spermatem. Jo, ale jestli tě baví osvěžení. Já si myslím, baví vás osvěžení? Ano, ano. Takže teď mám takový nápadeček, Terko, protože nás baví osvěžení. Co bys tomu řekla, 14.6. si dá takzvaně krásný fight s jednou pornohrečkou Alex. Ty jo, tak jako jo, tak proč ne, že jo? Tak jako jo, proč ne, takže jo? No, tak rozhodně, vole. A já neslyším potlesk! Tak, děkujeme, takže budeme se těšit na krásný fight. Děkujeme, my si tě pak ještě zavoláme na další osvěžení. Tak, co jsi to říkal přesně? Že mi přijde, že on je gay, když se tady hrabe na čůráka za stolem. Ale ne? Ty jsi bisexuál, vole, já jsem normálně hetero, vole. Tak proč tu hrabeš na péro, ty vole? Protože tady mám pro tebe péro, vole, ty zmrde. Kurka, vole. Okurečka. Takže ty jsi měl, ty nosíš neustále v tréninkách okurku? Jo. On aby to vypadalo, chtěl, že ho tam nosil. Rozkýl, že jo, když tam nic nemá, vole. Když jak říkám, ho do porna nevzali, to mělo nějaký důvod, viď? Perfektní. Tak, můžeme teda malinko přejít, aby jsme viděli, v čem to bude. Aby jsme opravdu řekli, že to nebude v nějakém šermování. To jsme vlastně už předtím... Bez pér. Takže je to MMA? MMA bez loktu a bez kolen, ale jestli chce lokty a kolena, mně je to jedno. To na tobě je jako... Chceš lokty a kolena rovnou? Ty budeš zmrácený nejvíc. No, tak mně to je jedno, jestli já skutečně vemu lokty a kolena, ať tam zraníme. Tak jako... Pěkně mířený loký, tak to taky není od věci, ne? Já mu dám otočku loktem a půjde k zemi. A na to si těším, to já, takže jako... Můžeme to dát, jako... Když budou lokty kolena, pro mě je to jednodušší, viď? OK, tak to berem lokty a kolena. Takže UFC pravidla, full, prostě jdete prakticky full.
Perfektní. Ty jsi teda už tady měl zápas, můžeš teda, kdo neví, s jakým výsledkem? Prohrál jsem, ale ta mrtka to na mě zkusila, vole, a prostě jsem nevyhrál kvůli tomu, že jsme se domluvili a prostě jsem prohrál, vole, no. Prostě jsem prohrál s Erikem, protože jsem ho nechal. Proč ho nechal, vole? A mě necháš taky, jo? Počkej, protože mám respekt na chyť tomu. Nechal, jako. Cože? Ty chodíš do zápasu, abys někoho jako nechal, jo? Mě necháš taky, nebo pak ale budeš říkat po týdnu, jako Erik, hej, já jsem ho nechal. Erik má srdce, ty ho nemáš, ty máš péro akorát. No, velký péro mám a to uvidíš, vole, v té kleci. Ukaž ho tady, velký, ne. To uvidíš, vole, to se neboj. Počkej, teď já jsem z toho konzervován, vole. Co si tam zase vydáváš za píčovinu? Jo, jo, okej. Okej, to už jsem někdo viděl. Ty zmrde, pardubický perník, ty zmrde. Tak, to je dneska trošičku, ale můžeme říct, že to je polourbá nebo hladká mouka, takže to se musí říct ten perníček. To je pardubický perník, ty vole. Snad nebudu sjetej, vole, jo. Upíc, jakože upeče se z toho jakoby perníček. To nic neupečeš, toho se jenom sjedeš. Abych jako nelítal do zápasu, jo, díky tady jemu, tak, ale... Tyva, jako já bych ho teď tak nejradši napálil, ale my to máme za týden. To já mu tak nechci ublížit, protože já za něj dostanu 1000 piv, ty vole. To já mu můžu ublížit takhle před zápasem, no, ty vole. Nemůžeš mu ublížit před zápasem? Ne, protože pak bude nastoupil, já bych dostal 1000 piv za něj. A já ho tak zničím, ty vole, tak zničím. Tak, ale už si dostal takový zlenka kopaneček. Takže chlapáci, ano, budeme... Pozor, je tam podium. Tak, asi poprosíme, sekundy, máme tady zařízení. Ano, správně, je potřeba trošičku chlapi, ať vědějí, o co se jedná. Busno! Viděli jste, jak měďka šánu na čuráka na koule, jo, frajer? Takže... Dobře, chlapáci, vidím, že jste připravení se opravdu porvat. Doufám, že kurva, tam nebudou nějaký ty tvoje píčoviny. Doufám, že tam nebudou péra od něj. Já no doufám, že tam nebude pardubický perník, pičo, vole. No, teď ho máš v nose, vole. My se budeme rvát a ne péct, vole, jo, tak aby se s tím počítal, vole. Pére necháme ve stádiu open. Tak a můžeme malinko teda zase sklidníme, něco říct třeba o tvé přípravě, o tvých zkušenostích, nějaký zápasení, byli, nebyli. Protože já to vím a možná kdo to jde, také ví. Tak já měl zápas, že jo, teďka ten minulý gala večer, 3 versus 2. Tam teda jako jsem byl asi ten jako nejslabší článek, ale byli proti mě lidi, co měli o 35 a 50 kilo víc než já. Teď budu mít někoho, kdo má moji postavu, takže samozřejmě ukážu, že to je úplně o něčem jiným. Tady za to ty pičo zabiju, vole. To zabiju normálně. Co, za tu mouku, jo, nebo co? Za všechno, ty pičo, ty vole, šáš mi tu na pele, a když ty machruješ, vole, že jsi někoho zabil a dal si fight, jenom dal si granát a svému bráchovi, který byl spolu s tebou. No samozřejmě, no, vole. No. Vy jste byli tři zápas... proti jednomu a dal si granát a svému bráchovi, ty vole. A ty bys mu ho nedal, vole, jak tam jsme tři, vole, na dva, vidíš, že dělá hovno prostě, tak mu jí pleskneš, aby se motivoval, vole. No, to byla klasika, motivace, že dáš bráchovi svýho, no, že dáš granáta, jo, snažit, bráchovi, vole. Jo. Jaká motivace byla u tebe, když tady říkáš, že jsi to vzdal, vole, že jsi to dal Erikovi, vole. Já jsem to nevzdal, ty vole. Ty říkáš, že jsi to nechal vyhrát, vole. Co jsi řekl, ty vole? Já na to čumím taky jak z jara. Že jsi nějaký úcty k něčemu, nějaký tak, píčovině. Tak, vole, jako jestli to s úcty k něčemu máš plánu vzdát, vole, tak to můžu rovnou vzít Erika, vole. To je jedno, tady toho kripla ukončím, ten prý dělá 4 roky MMA. Dělá 4 roky MMA, nebo ne? Nekecej, vole. Dělám 5. Co? Dělám 5. 5 let MMA, jo, a napalíš svýho bráchu, jo? No, tak to nevím, no. Uvidíš za týden v pátek. 14.6. Okay, těším se na tebe a dostaneš píču přes čuráka, vole. Jo, já čekal, že dostanu kratom. Takže vidíme, že to tady je opravdu to ve vás zloba, ale doufám, že tady nebudou nějaký takový ty, že pak budeš litovat náhodou, nebo... Nebudu, nemám rád. Ale ne, nebudu zlej, ale nemám G rád. Dobrý, takže víme teda, že trénuješ, počkej, trénuješ s bráchou, ne? On byl s bráchou ve fightu 3-1 a napal svýho bráchu, tak, s kterým byl. Tak říkal, že ho chtěl se motivovat, tak jestli jsou spolu takhle domluvený, že tě zmotivuje třeba facán. Kdo nenapálil svýho bráchu? Hej, to, že to zrovna shodou okolností bylo ve společném zápase, nemění nic na tom, že každý chce jednou za život napálit svýho bráchu. A zrovna teď a tady, v tom zápase,
Mě to úplně mohlo projít, bez zášti, bez zlý krve. Prostě takže jsi to mohl... chtěl napálit svýho bráchu, nebo co? Když říkal, že jsem ho potřeboval motivovat, tohle dělal hovno, tak jí dostal. 7:11. OK. Zčekni to. Ta je ubojí, ta je ubojí. Polej mě znova, uvidíme v pátek, vole. Nechci Astry na pivu, radši. Nicméně, já jsem viděl, že jste vydržela hrozně jakože dlouho, ten fight byl dobrý. To já doufám. Ten fight byl dobrý a byl tak to... Já jako... jsem i čet, že se říkalo, samozřejmě Drobenka nás potom zastínila, že jo, protože to byl hlavní zápas večera, ale kromě toho se psalo, že náš zápas byl vlastně zápas večera, že to bylo jako nejlepší, no, jako že se na to lidi nejlíp dívali, nejvíc se jim to líbilo. Tak mě jenom zajímá, jestli teda jako se lidem bude líbit, když ho teda sundám jako v první minutě. Myslím, že to bude taková nechvíli. Nebo jestli teda, jestli mám teda třeba minutu a půl počkat, protože v prvním zápase jsme prosím viděli, tě, že dobrý, po minutě zase už ne, jako nemachruj tady, že až 5 let tak MMA, ty vole, jako prosím tě. Spleskat tak jako pomalu, dobrý, aby lidi zase měli show, anebo jestli mám rovnou sundat, aby věděl, prosím že ty kleci už příště víc nemá. Když chlastáš od rána do večera. Ale mě tak, abys vyhrál, že jo? No to já vyhrám jako, určitě, že... otázka, jestli chcete, abych vyhrál v první minutě, a nebo jestli jako to má být další. Ale on furt machruje, on říká, že dělá pět let MMA, přitom, vole, chlastá od rána do večera a dělá tak 5 dní MMA, ty vole. Pivo před tréninkem, pivo po tréninku, vole. Co se dělá tak 5 dní MMA a jenom to převed jo, na ty, na měsíce, já chápu, ne? Že ty na ty piva nemáš, takže tě to sere, jo, prostě někdo na to má, no. Jako. Ale tak já na ty piva nemám, ale ty, vole, na ně máš až moc 20 piv denně, to není normální, vole. Uvědomuj si, že to je půl litr, co zvedám, jako prostě. Každý den zvednu 20 krát, několikrát půl litr. Takže ty si chlastáš normálně tolik piv denně, jo? No a to kecáš, jo, jak 14 max. A trénuješ, nebo to je... Trénu? Opravdu trénuješ? Opravdu trénu, mrkni na můj Instagram. Můžeš představit třeba kde? Já gym zrovna nechce být jmenovaný, takže gym úplně nemůžu jmenovat, ale v Praze. Praze, v gymu. Tak to potom trénuje, kromě kopání do koulí, asi na hřišti někde. Trénuješ někde? Já to ustojím, to kopání do koulí, ať mi ji klidně dá. To my zrovna netrénujeme teda v tom gymu, to asi chodí do jiného gymu, to my se teda nekopem do koulí, nevím, máme suspenzory. Tak to pojď to rád, jestli chceš, jestli to ustojíš. Jo, to ustojím, dělej, nakopním do koulí a já tebe pak rozkopu do hlavu, ty zmrde. Tak chceme to vidět, nakopnutí do koulí. No, já budu kopat do koulí, ne, šoška, ty vole. A tak pokud to vyžaduje... No, kopnu do koulí a on nenastoupí do zápasu, ty vole. Je to neporazitelný? Klasicky bez... Já necítím neporazitelný, bolest. Neporazitelný, ale prohrál se Rickem, vole, tak... Bez šest pytlů. Jo. Tak dělej, pojď. Tak počkej, tak jestli o to má zájem, tak já bych se tomu nebránil. Jak chcete vidět nakopnutí do koulí vlastně nesmrtelného Tongponga? Dělej, pojď, pojďme nakopnout do tak koulí, dělej. To je teda zápas, ale když to vyžaduje... Dělej, pojď. Málo, hodně, vyber si, vole. No, když to vyžaduje, vole. Tak já nevím, tak mu vyhov. Málo, hodně, vole, tě nezabiju, no, pičo. Pojďme nakopnout do koulí, dělej. Tak málo, to jsme hodně, vole, vyber si. Tak, pojďme tady první nakopnutí do koulí, Live. Tak, to jsme zvědavý, lidé. Nakopnutí do koulí. Ano, opravdu. Opravdu si vlastně bez ústrojí mužského. Tak. Tak, ano. Takže to bylo takové narozdání. Nakopnutí do koulí. Ať máme tady trošičku... Kurva, co tady zastupíš hovinu. Pěkný, ale můžu říct, že opravdu tomu po nic necítí. Necítí bolest. Necítí bolest. Tak, chlapi, takže se usadíme, sedni si. Máme tady kurva bordel, ono tady bude uklízet. Já bych potřeba občerstvit, Terko. Vlastně tady někdo kelímek vzal. Terko, naše krásná Terka odešla. Bohužel, bohužel. Tak, co bychom ještě chtěli říct k našemu zápasečku, k vašemu? Vidíme, to je krásný vyrocený, pravidla víme. Co asi, že napadá? Asi až ho rozsekám na místě hned. Vyskočím a dám mu koleno naskočený. Berem to tak, s loktama i s loktama a s kolenama. No, jestli to chceš. Jo, tak jo. Tak to máme s loktama a kolenama, takže za mě super. A jestli teda můžu, tak bych poděkoval akorát sponzorům Bad Boy House Praha, Men for Queen, jo, striptýská skupina pro ženský, takže když mi nějaký ženský chtěli, tak určitě se můžou podívat na jejich Instagram. No a 14.6. přijďte okay. Sem, koukejte, kupujte lístky. Uvidíte, jak s mydlím, Šaška. Jo, sponzory. Já bych chtěl pozvat Dope Kratom, www.dopekratom.cz. Kratomůj! Ej! Slovejko! Piko pro chudý! Freedom 20!
A hlavně bych tady chtěl podpořit Natálku, která má tady taky zápas. Pocahontas, ta to všechno vyhraje. A to je asi všechno, co bych chtěl říct. Dobrý, já myslím, že jste tady trošku takzvaně zvadlí šulíně a dáme si stardown, ne, vole? Jo. Co? Děkuji. Dáte stardown, vole! Počkej, to tady nemusel vám převrácet, ty močále. Jdeš, jdeš já stardown. Kurva, vole. Jste prchlivý, vole, a tady sedí jako dvě hovna, vole. Tak dáme si stardown. Stardown. Tak, máme tady Tong Po a druhý, vole, traktora, vole. Tak, dáme si stardown. A už mám úplně z těch lidí nervy tady, vole. Tak, přišel tady další nejmenovaný, vole, to je ten Máša, nebo jak se jmenuje? Váša. Máša, Váša. Tak, kdo chceš, že přijít sem? Já se nejím, halo. Tak, kde se tady vzal, prosím, ne, prosím, zaběh, vole. No, já ho chci vyzvat a taky mu rozsekat trošku. Ještě bych chtěl vyzvat Mášu. Na odvetu Mášu tady toho kripla. Ještě bych chtěl vyzvat Mášu a Hrobníka, kde? Kde ten... Tak, a ještě bychom chtěli koho vyzvat? Já jsem se vás úplně ztratil, kdo koho vyzývá. Kdo koho vyzývá? Tak, kde seš to kupou ještě vyzvat? Mě třeba? Ať to máš kompletu, jestli se každý vyzývá. Ještě bych chtěl vyzvat tady Mášu a Hrobníka. Kde je Hrobník? Kde je Hrobník? Tamhle, vole! Tak, děkujeme, máme tady takovou malou demolici, nebo jsme měli. Nicméně, těšme se, tedy my 14.6. gala večer tady v Pardubicích. Uvidíme, jestli to bude v tomto stylu, takzvaná demolice, nebo to bude ještě kurva horší. A ty kupuj lísky, ticket, portál, live, a to hned, ty močále boxanej! Red Face.